Dobré ráno. Zdravím, ze stáje. Takhle to vypadá, když se to namontuje. Teď jsem přijel po 14 dnech zpátky do stáje. Tak jsem zvědavý, co tady je všechno novýho. Když se montuje, Armin asi montuje tyhle prkna. Podívám. Jsou tady nový strany pro krávy. Rohože. Tak 2 cm silná guma a na sebou válet. Samurá páječka. Je to taky rozmontované, no asi se to ještě bude hodně dorýhávat. Tady jsou namontované nové dveře. Elektrotechnika. Tamhle vzadu jsou zase další nové dveře. No. A teď tady budu trávit celý týden. Od pondělí mi to začne, dneska je sobota, tak jsem si dal pěkně ještě sobotku. Jaký materiál. Jsem tady okouknul všechno, tady zase basa pí vypitá od šéfa. No. Hlavně, že má rozendan rohu, že už to je základ. By mohli krávy ležet. Tady jsou ty prkna montované. No, vypadá to docela dobře tamhle, jak je to smontované dohromady. No, tak se to bude určitě ještě doizolovávat. Já si myslím, že nebuď na to půjdem dneska. Alebo dneska půjdem montovat tyhle prkna, to se uvidí. Armin má přijet každou chvilkou, kluci slovenský taky. No, jsem tady o trošku dřív, než bych měl, no. Nebo já už jsem tady správně na čas, ale oni ostatní tady nejsou ještě. No, tamhle jsou taky nový vrata. No, tady určitě přijde nějaká taky, nějaký zabednění, izolace, nebo okna, od té druhé stáje, rozdělení, no. Tady je tam zajímavý, trubka, voda, napájení, klasický, která vás si napustí sama. Dobrý, tak jo, zatím, čau.